Tam Nahoře. Místo. Sedí. Já vůbec, pomůžu. Já mám totiž každý speciální Bereme, tím ale jdete. Tak jsem to vlastně. Byl každým tlačítkem, že? No, nechci si dát tu flašku. Jsem nic neudělal, vole. Bablinku, stojíš úplně na hovno. Postavíš se tady přímo mezi 4 další hráče. Kurá, je. 4 karty, ale to nevím, jak stihnu. Já jsem nic neudělal, prostě Dobrý, jsem je natočil za repetice. 54 000. No mačkám tam už prostě, než to začne. To není podle mě neměl HPčka ještě jako tu vyšli, než tě bouknu, nebo já nevím. Víčo, vy sežere to tebe. Mám si redukce. Pak ho resněte. No někam mimo je prostě. Mezi fázema. No hlavně jde Pryč. dělat damage na trestně, ne? Ty vole. No co mi... Bacha dohodí ještě hodně, no bacha nevím. Ty vole, ty. No dobrý. Pojď jak tlačítko. No tak si. No, resujte ty dva, šup, ne. Aur healer. Healeři, co nedou healou ty, co jste resujte, ne. Viděl jsi něco? Pojďte úplně k tomu tlačítku, no. 5 jich tam je dokonce. To je ty ono. Právě jsem mi doinstaloval, sakra, ne, jste to druhý CDčko. Tak to znáš, to je jasný. Teď ty vole. Počkejte, kam lezete? On to ještě odhodí. Už to hodil, ne? Jo? No, sorry. Nejlepší, já se to načet. Ne, skončí pozdě první fáze. Pojďte blíž. Proč tam stojíte až u těch ohňů jako? Pojďte u těch hodně, to zbytečně, ne. To je zbytečný. Arko, si stojíš tam úplně na hovno. Bude tam bomba, ale bude to tíhat 5 km. No je tam, Vám No, pryč, to jdeme všichni kolečko. do hajzlu, ale... Všichni, aj milička, bach na kolečka. Drejte, a dohilávajte to. Dobrý, jedem, ty máme pěkný čisto. Bossuje Zaboze, se nachytě čekat. se. Dohýlujte Morgenátor na třeba, no. Hinga, zabose. Bacha na ohně. Nestavte se mu hlavně pod ruce, jo? To už taky zabíjí, jo. No pojď to spalit, mám přibližně tady ty měli. Raketa, pozor. Kolečko, Nebo tam pozor. je- Pozor, kolem, no. Anaxi. No, dobrý. Pička, vole, skáčte na místě jak šulní a ubijete, ne? Káte počnou skáčet jak pínis, vole. Protože sad. No, tak jedem, bacha. Hlavně unikněte ty vole, moc nestíhám. Bacha. Asi se jednou ještě bude točit jednou. Ty vole, zabose, ne. Točí se na piču, vidí pěčka, dobrý. Teď k tomu točí. Začít, to je zbytečný. No, tak jako to je nejblíž, vole, protože než to někam doběhne, tak to hodí. Protože když lidem hoří, ale protože my teď to budeme tahat do kolečka, že jo. Kolonický dašť. Tak se healujte, no? No, teď Alex. No jo, ale ty nechoď na opačnou stranu, prosím tě. Bacha, Sar dostane tečku. Hlava letí nad nás, jo, tak pozor. Ale běžte úplně až ke zdi, všichni ostatní, kdo netankujete, běžte až ke zdi. Berserk, já se obyty, bude tady Firebot. No ale ještě běžte ke zdi. Ta hlava je furt docela blízko. Dobrý. Máš tam emergenci. Hej, ty to dáme. Hej, vypadněte. Mám takový pocit. Dobrý, Jak mám- tíko, vledržu, pojede.
To netýká taktiky, vole, tak si pocity se za klobou teďkom. A stojíte moc daleko možná ohně. Bo když to rozhodí, tak za půlku védem. To nevadí, uvidíme. Mám úplně na hovno toto, no. No, emergency boty tam nechte, na ty se vyserte, ty zabijem potom. Bacha na hlavu, jo, pohlas. A to vůbec. Vypadněte. Je tam bomba. Bacha. No to, Mám cooldown, vypadněte tam, dobrý. Pojďte tady blíž k těm ohňům, to až pak jak hlavu stáhnete pryč. Dobrý, stavujte. A jdem, půlňu do hlavy. To ještě assault bacha. Ty vole, ten definitivně jsme nějak hýbnul. stáhni? Je, stáhni. Stáhni ho. Bacha na ty, ohně, jo, ještě. Ty vole, no, to bylo celkem celkem. Čujte tam, kam lezete, vypálte to tam, ten zbytek. Pojďte až tady ke zdi přímo, žiješ, zpátky. Nikdo neletí nám. Já dám akorát na Alexe. Jediný, kdo může být pryč, by to měl být Jit a Alex, že jo? No, všechno. No, nic. Bylo běž tělo. Chytíte se na odbíhání, jo? Super, Darcy, hoříš. Já jsem to tahala tam na volný místo. Bacha, Žide máš za prdeli miny. Milíčka, bacha, jsou tam miny po Židové levé straně. Bomba, teď jak jsme odešli z ty třetiny, Bomba běžte pryč. pryč od té máč. Odbíhat, no. Alexe heal. Kdo ho má kurva healovat? Jde se točit. Jsou tam bomby. Pozor, jsou tam bomby za ním. Pojďte. Hej, Žide, pak tam jak jsme byli. A pak jdem Tam je boucha tlačit. bomba, nebo... Ne, teďkom jak jdem. Teďkom za tu první třetinu. Emergency. Alexe. Já zabiju toho emergency bota. Rakety. Rakety, pozor, z těch raket. Trochu ten střed. Ty boss. Mini, pozor, mini. Bude se točit. Točit, zabo se. Na středu je to volné, pojďte klidně na střed. Ale bacha na mini. A pozor, uhýbejte mu, jo? Uhýbejte mu, hlava má 700k. Jedem. To je střed 20. Bacha na mini. Pojďte, tělo. Chtěl bossa. Tělo. Pozor, kolečka. Raketa, pozor, kolečka. Tlačítku, pojďte. Do píče, vole. Jedeme. Na středu je bomba. Zabo se, a jsou tu mini, teď je to na piču. Má ne, před. 40 už, pojďte. Pojďte, na střed bacha jsou bomby, jedi tam mrda, nevybuchte. Zabo se, krása. Bacha na tu minu, kurva, do prdele Justin. A spodek, a headku. Jukujte, co můžete, hej, jedem. Bacha, ať vás nezabije. Zabije, to je naše, dělejte, Kolečka, pozor. Pryč, Tělo dole. hlavu, nebo co to je, co to zůstává? Pojďte. Dělejte, vole, pade skáček, šup. Krása. Hej, já 25 to vyšlo, jo. Super. Nelutujte, poresujte první. Můžu kuponou klavem si A očiky vidíte, kdo je vlastně živej, tak to asi jedna, to prosím. Hej, ale když nám to o nějakých 6-5 vteřin nám to vyšlo.